Současná kremelská elita a té se návrat původního majitele nehodí. Propustí ho, až se vymění celá vedení země a nastoupí jiné, lepší. Nový soud s Michailem Chodorkovským přesto přitahuje velkou pozornost médií. Mluví se o prvním větším testu prezidenta Medvěděva, který rád zdůrazňuje vládu zákona. Šanci na férový proces má ale bývalý oligarcha minimální. Dlouhá soudní stání můžou přinést nejedno překvapení. Pachuť vyřizování účtů s nepohodlným sokem se z nich ale těžko vytratí. Josef Pazderka, Česká televize, Moskva. Já jen dodám, že nový soud s Michailem Chodorkovským potrvá podle všeho velmi dlouho, hovoří se o 3 až 6 měsících. Obhajoba Chodorkovského toho chce využít minimálně k tomu, aby během těch soudních stání upozorňovala ruskou i zahraniční veřejnost na to, jak politizovaná a absurdní ta obvinění proti mandatovi jsou. Rumunsko žádá Mezinárodní měnový fond o pomoc. Ze zemí Evropské unie už ji čerpá Maďarsko a Lotyšsko. Právě v této pobaltské zemi kvůli hospodářské krizi padla vláda. Nový premiér se snaží sestavit kabinet a odvrátit tu krizi politickou. Míříme do pekla, řekl před svým odchodem z nejvyššího patra lotyšské politiky premiér Ivan Godmanis. Sen o druhém Švýcarsku v pobaltském prostoru mizí. Ekonomika se propadá výrazněji, než jsme původně připouštěli. Protesty nespokojených lidí v ulicích lidí předcházely rozpadu koalice a pádu vlády. Zemi by měl z krize vyvést 37letý ekonom. Musíme zmenšit rozpočtový deficit, od toho záleží, jaká bude pomoc evropských institucí. Na díry v rozpočtu schází miliarda eur. Pokud je nová vláda nesežene do konce měsíce, Lotyšsko zbankrotuje, varuje nový premiér. Hlavní recept, jak vyléčit Lotyšsko, trpělivost, škrty ve výdajích a především šetřit a ještě jednou šetřit. Škrty jsou znát. Čtvrtina hasičů v březnu bude bez práce. Nižší platy budou mít policisté, učitelé i lékaři. Platy nás snížily o 15%, o dalších 5% máme přijít příští měsíc. Nezaměstnanost roste. V tomto týdnu se očekává, že na seznamu nezaměstnaných už bude 100 000 men. Každý 10. Lotyš je bez práce a bude hůř. Tento úřad práce navštívilo během dne